Mohli byste nám vyprávět nějakou veselou příhodu z natáčení? Minule jsme se dohodli, že komu se náš pořad bude líbit, ten nám nenapíše, že nám budou psát jenom ti, kterým se to nelíbilo. Dostali jsme celkem 589 záporných dopisů, což je ve srovnání s miliony televizních koncesionářů, myslím, pěkný výsledek. Mezi těmi dopisy byl také dopis pana Rozkošného z Čechtic. Píše nám: děláte si legraci z našich předních herců, ale měli byste se také podívat pod sebe, do vlastního hnízda. Viděl jsem onehdy film Marečku, podejte mi pero. Všiml jsem si, kolik zbytečných řečí tam postavy namluví. Například, když jde Petr Nárožný otevřít návštěvě, říká: ano, již jdu, já vám otevřu, atd. To přece na plátně vidíme. Vysvětluju si to jedině tak, že jste placeni od slova. Ale to už můžete třeba řidiči auta dát do pusy takové věty jako: já řídím, zatáčím vpravo, sešlapuji spojku, zařazuji druhý rychlostní stupeň. Ano, a tak dále. Ano, my děkujeme panu Rozkošnému, že nám připomněl scénu z Marečka. Ty věty jsou skutečně zbytečné, ale věřte, my je na svědomí nemáme. Má je na svědomí Petr Nárožný. To bylo celé takhle. My jsme tam předepsali, že Petr Nárožný jako inženýr Týfa vyjde z baráku v teplákách. Ale Petr má takový názor, nevím, možná, že správný, že v našich filmech je erotika zaměřena především na diváky muže a že divačky přicházejí zkrátka. No a proto je ochoten udělat i to, že přinese vlastní kůži na trh. A z toho důvodu si prosadil, že nepůjde z baráku v teplákách, ale že vyjde polonahý ze sauny. A tak to všechno vzniklo. No, jenomže v tom domě, kde jsme točili, saunu neměli, takže se vyrobil dřevěný domek, ve kterém pyrotechnici vyrobili páru uměle. Jenomže to byl spíš štiplavý kous než pára, takže Petr Nárožný, když vyšel z té sauny, tak mu tak slzely oči, že nevěděl na krok. Proto tím košťátkem tak pořád před sebe ťuká do té zítky, proto mu tak dlouho trvá, než najde vrátka. Přitom nechtěl zkazit drahý záběr a proto z vlastní iniciativy vyplnil ten dlouhý čas toho tápání těmi zbytečnými větami, které, myslím, právem kritizoval pan Roztomilý z Čechtic. Jmenuje se Rozkošný. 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 No, my děkujeme a všimněte si ještě v té filmové ukázce, jak Petr Nárožný špulír ty. To je také v rámci jeho snahy poskytnout českým divačkám aspoň trochu smyslné podívané. Zazvoň. Emile! Zvonek! Otevři! Co je, drahoušku? Co pak nevidíš, že beru saunu? Já se učím! Vidíš? Šťastný domov. A ty jim ho málem rozdupeš. Ježišmarja. On je nahej, ta Týfová. Hledáte někoho? Já jsem Kroupa. Aha. Spolužák vaší manželky. A tady můj syn. Vám přišel něco vysvětlit. Aha. No prosím, samozřejmě. Já vám přece otevřu, že? Pojďte dál. Není třeba. Vyřídíme to velice rychle. Snad by bylo vhodnější, jestli tomu dobře rozumím, pokud jde o tu... O... Ty smyslné rty měli ještě do hru. Když režisér Lipský se štábem se na ten záběr díval při takzvaných denních pracích, tak došlo k nečekané události. Skriptka, to je žena, která hlídá, aby v každém záběru bylo jenom to, co tam má být, při pohledu na Petrovu našpulenou pusu omdlela. A ještě než žuchla na podlahu, stačila vzdychnout. Ty pisky.
Ano, a režisér Lipský, já jsem to osobně byl, povídá po projekci Petrovi: člověče, to já jsem netušil, co ty tvoje rty s těma ženskýma dělají. To bys měl ještě někdy v tom filmu prodat. No a Petr už měl jedinou možnost, kde to prodat, a to bylo rodičovské sdružení, tak to prodal na SRPŠ. Erotičnost celé té scény trochu kalí to, co nám potom skriptka vyprávěla. Ona totiž se při té projekci vůbec nedívala na Petrova ústa. Ona s hrůzou zjistila, že tam na stole zapomněla svůj poznámkový blok. Že to tak zůstalo v záměru. No, čili nevolala ty pisky, ale výpisky, výpisky. Ano. Ovšem, já myslím, že na erotičnosti celé scény s těmi špulícími rty to nic neubírá. Zdánlivě nevýznamné, ale přesto podstatné maličkosti. Tak to bylo trochu sexu. Když už jsme u toho rodičovského sdružení, nám se velice líbilo, jak v tom filmu Marečku, podejte mi peru, zahrál ředitele školy náš dobrý přítel Jiří Hálek. Když se mu tam omylem sejdou manželky a rodinní příslušníci těch večerně studujících žáků. Kolego, prosím tě, na okamžik. Promiňte. Tak vy jste je zvolal? Koho? No ty rodinné příslušníky. Myslíte tady ty? A ne, ty ne, já myslím ty babičky, děti, tety, švagry z té večerní školy. A o tom nic nevím. A vy jste si nevšiml, co toho tam na chodbě bylo? Poslal jsem je do kreslírny, teď tam sedí a čekají. Prosím vás, soudruzi, tak on to nesvolal, co s tím budeme dělat? Já myslím, že Janda jako třídní by si to měl vyřídit sám. No, ale já tady ještě nejsem hotov. Ne, to nevadí, prosím, tak to urychleně dokončete, prosím. Ano, dobře. Urychleně dokončete ano. To a já je tam zatím uklidím. Ale vidíte, já jsem ještě chtěl prosím, zeptat. A vy, soudruzi, to ve svých třídách taky zkraťte ale a rychle tam přijďte. To víte, informace o prospěchu a tak dále. Já ale ne, prosím, pane kolego, prosím vás, urychleně, urychleně, prosím. Ano. Prosím vás. Vážení přátelé. Jiří Hálek asi nebude rád, že to tady řekneme, ale od toho ten pořad nakonec je, abyste se o hercích dozvěděli to, co o nich nevíte. Cokolikrát nevědí ani ti herci sami. Ano, on se totiž Jiří Hálek rád vydává za potomka básníka Vítězslava Hálka. Ne, že by to tedy tvrdil někde, ale když se ho zeptáte, veď, tak třeba řekne, no tak dalo by se to tak nedá říct, se to nedá se to vyloučit a tak. A tím chytře udržuje tu fámu, aniž by lhal. Ano, a také není jediná hálkovská oslava, na které by Jiří Hálek nevystoupil se svým projevem. Ten projev je univerzální pro všechny příležitosti a začíná vždycky slovy. Veliký Hálek se narodil v malém dolínku u Mělníka, takže se mu mezi herci začalo říkat Veliký Hálek. Jeho to popuzuje, mě například říkal, já nevím, co je na tom vtipného, kdybych byl malý, prosím, beru to jako humor, ale já jsem normální, na vojnu mě bez problémů vzali. No a vždycky, když točí nějakou scénu, tak trvá na tom, aby byl minimálně stejně velký jako jeho partner. Takže kameramani ho musí stavět blíž ke kameře, nebo ho podkládají cihlou, nebo dvěma. No a tak tomu právě bylo v Marečkovi. Tam měl v ředitelně kárat žáka Kroupu, kterého hrál Jiří Sova. A on přišel, Jiří Hálek, za režisérem Lipským a říkal, nevypadá menší než ten Sovák. A Lipský říkal, ne, je to dobrý, já myslím, že to je dobrý. Ale on tomu nevěřil, aby se pojistil, tak si předsadil před ten dialog vlastní větu. Soudruhu, my jsme asi tak stejně velcí, viď? Ano, přesně tak. My jsme asi tak stejně velcí, viď? Jenomže, když zase tenhle záběr viděl Hálek na plátně, tak pochopil, že se tím vlastně udělal ještě menším, než ve skutečnosti je, a snažil se přes odborovou organizaci prosadit, aby se to přetočilo. No a my jsme ho tedy v naší odborové organizaci malých herců podpořili. Dobrý den. Já jsem Kroupa. Říkali mi, abych se dostavil. Posaďte se, soudruhu Kroupo. Děkuji. Podívejte, já nevím, jestli víte, proč jsme vás pozvali,
No tak, tuším. Takže se nám bude líp hovořit. Já si rozhodně nemyslím, že jste tím zamýšlel něco... Ne, já jsem vůbec nic nezamýšlel, já jsem byl k tomu přemluven. Kdo vás přemluvil? Hora, Outratová, Rousek. Pište si ta jména. Ty nemůžete znát, ty jsou od nás dílny. A taky bych nerad, aby z toho měli nějaký opletačky. Oni to v podstatě mysleli dobře. No, já si taky myslím, že šlo patrně spíš o nedorozumění, než o zlý úmysl. No, já jsem jim to říkal hned, že to nemá žádnou cenu. A jsem taky ochoten to okamžitě zanechat. To my považujeme za samozřejmost, že už to víckrát neuděláte. Ale bude asi nutné, abyste se omluvil. Stačí, když tiše odejdu, ne, jaké pak omlouvání. Ovšem, jestli jsem se dotkl vás tím, že jsem sem chodil, tak se hluboce omlouvám. Počkejte, soudruhu Kroupu, my si nerozumíme. Přece nikdo po vás nechce, abyste opouštěl školu. Ale soudružka to jasně naznačovala. Jde jenom o to, abyste tu záležitost s tím saníčkem paní Týfové nějak taktně urovnal, no. Ano, přesně tak. My jsme asi tak stejně staří. Viď, není to v našem věku trochu klukovina? Vždyť ten soudruh manžel, ten Týfa, vždyť on to právem považuje za urážku. Nejdřív té soudružce řekneš do očí, že je stará, a pak jí napíšeš, sejdeme se na hřbitově. Je to cynické. Podívejte, blíží se Mezinárodní den žen. To jste jí dal pěkný dárek. Mohli byste nám vyprávět nějakou veselou příhodu z natáčení? Zajímavou příhodu jsme zažili hned první natáčecí den toho našeho školního filmu. Ve škole v Dušní ulici se natáčela scéna, kdy se Josef Abraham jako třídní představuje svým novým žákům. Všichni už byli na místech a chyběla jenom Iva Janžurová. A tak se na ní čekalo. Já nerad pomlouvám, ale tady Láďa ten velice rád pomlouvá. No a tak říkal, prosím, to jsou ty naše české hvězdy. A vedle něho seděla taková statistka neznámá a tý řekl, slečno, vy například jste musela vstávat nejmíň v 6 hodin, vidíte, abyste tu byla včas a teď tu tvrdnete. To jako chtěl tu náladu proti Janžurové rozdmychat. No a ta slečna, vzpomínám si, takovým pisklavým hlasem povídá, ano, to je pravda. No a v tom přišel štáb, režisér Lipský zatleskal a povídá, tak pojedeme. A já na něj nahlas, aby to pěkně všichni slyšeli, volám, není tu Janžurová. A režisér Lipský jen tak mávnul rukou a říká, nevadí, to je v pořádku. No a teď my jako blázni koukáme, že ten dialog s Abrahamem, co měla říkat Iva Janžurová, říká ta neznámá statistka s tím pisklavým hláskem. Tak hned po záběru jsme šli za režisérem a říkáme, pane Lipský, jak to bylo dohodnuto, že tu roli bude hrát Iva Janžurová? Jak to, že to teď říká ta pisklavá myš? No a Lipský se tak jako trochu ošíval a pak povídá, pojďte se mnou. A zaved nás do kabinetu, zamknul a zašeptal, to je ona. Teď mi říkáme, kdo? Ta myš, to je ona. No, abychom to nenatahovali, režisér Lipský nám vysvětlil, že Iva Janžurová chtěla, aby ji lidi v tomhle filmu nepoznali z rodinných důvodů. Totiž její manžel, herec a režisér Stanislav Remunda si nepřál, aby hrála v komediích kvůli dětem. No. Říkal, podívej, jakou můžeš mít před těmi dětmi autoritu, když děláš pořád na plátně kašpárky? Jednou si matka, přejdeš k vážným rolím. Jenomže Ivě Janžurové se scénář toho filmu Marečku, podejte mi pero, hrozně líbil a merm mocí v tom chtěla hrát. My jsme se jí nedivili, protože to je skutečně skvěle napsaná věc. No a tak se rozhodla, že bude v tom filmu hlasově i zevnějškem k nepoznání. Jmenuji se Čeněk Janda, jsem vaším třídním. To je dobře. Prosím? Nic, jenomže jsme rádi. Pikantní na celé příhodě zejména je to, že Ivu Janžurovou nesměl poznat ani její filmový partner Jiří Sovák.
On totiž s jejím mužem hrává karty a bylo tedy nebezpečí, že by to prozradil. A Jiří Sovák Ivu Janžerovou skutečně za celou tu dlouhou dobu natáčení nepoznal. Pořád jí vykal a kdykoliv se ho v nějaké scéně dotkla, vždycky zhrudnul. Nejhorší to bylo, když se natáčelo její vyznání lásky cestou ze školy. Jakmile mu zajela rukou pod klopu kabátu, Jiří Sovák zhrudnul tak, že to ten materiál Orvo, na který se tenkrát točilo, nesnesl. Vzpomínám si, že Jiří Macák na něj vždycky od kamery volal: pane Sovák, vy nám nesmíte tak rudnout. No a pan Sovák se hájil tím, že prostě si nemůže pomoct a říkal, tak ať na mě to děvče nesahá. No a tak přišla Iva Janžerová na nápad, jak erotické fluidum přímého dotyku stlumit. No, dobře. Dobrou noc, Kroupo. Pane Kroupo. Prosím? Ti nám toho zase naložili. Bože, takový vlahý večer. To by stálo skoro za procházku. No jo, to běžte. Já půjdu domů, odevřu si okno a pivo. Dobrou noc. Jiří! Jiří! Copak? Já se vám musím s něčím svěřit. S čím to? Já vím, že Hrdavec není hovníval. Já jsem to řekla, že mi vás bylo líto. Vy jste tam s ním stál tak sám. S kým? S tím svým broukem. Ale to není můj brouk. To mi poradil Horátem, blbec. A nikdo se vás nezastal? Nebyl tam nikdo, o koho byste se mohl opřít, tak jsem vám prostě přispěchala na pomoc. Podívejte, paní Týfová, vy jste velice sympatická dáma a mě těší váš zájem o mě, ale zdá se vám, že nám už dávno není 20. Vy myslíte, že jsme tak staří? No to ne, ale dříve narození. Dobrou noc. Režisér Lipský se při téhle scéně vždycky hrozně bavil a vymyslel pro ní název Sexuální příložník. Já tady mám z Marečka pár zajímavých fotografií. Mohli byste nám vyprávět nějakou veselou příhodu z natáčení? No, říkám, že tady mám pár zajímavých fotografií. Kdo byste řekli, že to je? Nebudu vás napínat, je to národní umělec František Filipovský. Ten zlobil tenkrát. Pořád chtěl v tom filmu hrát studenta. Říkal, vždycky jsem hrál studenty, když jsem dělal Mazánka, bylo mi 30 a byl to maturant a nikomu to nevadilo, tak proč bych teď nemohl hrát studenta večerní školy? Oldřich Lipský mu domlouval, říkal, Františku, vypadáš výborně, ale studenta ti nikdo neuvěří, ty teď můžeš chodit do školy jenom jako profesor nebo školník, to si vyber. Jenže Filipovský byl rozhodnut svést o roli studenta tuhý boj a tak z ničeho nic začali do filmového štábu chodit dopisy, třeba tenhle ten. Obvodní ústav národního zdraví Praha 10. Dnes byl u nás vyšetřen na vlastní žádost pacient F. Filipovský. Jmenovaný je v dobrém fyzickém a duševním stavu, srdce plíce bez nálezu, elán mladiství, počet vrásek 34, doporučujeme ke studiu na večerní škole. Také od diváků začaly chodit dopisy tady. Dozvěděli jsme se z tisku, že se chystá film ze školního prostředí. Doufáme, že v něm nebude chybět ani náš tatí, to tatí je škrtnuto, náš oblíbený představitel studentských rolí František Filipovský. Ty dopisy jsou tři. Později se ukázalo, že jeden psala Pavlína, druhý její bratr a třetí maminka paní Filipovská. Kromě toho se František nechal na vlastní náklady vyfotografovat a ty fotky posílal Oldřichu Lipskému. Dozadu mu psal vzkazy, celý je psáno. Hádej, kdo to je? Tady zase. Typický student večerní školy propracující. A tady už napsal jenom to čumíš. No, ale nebylo to nic platné, roli studenta ve filmu nedostal. Místo toho si zahrál profesora chemie a zahrál ho Rostomile. Klid! Nerušit! A připravíme si další roztok. Tak. Opatrně. Opatrně, tak.
Klid, nerušit. Jak se jmenuješ? Matula. A co neseš? Nevím. A nyní se přesvědčíme, zda je přítomen draslík. Zaťukej, zaťukej. Klid, nerušit. Chytej. Už se rozpouští. Co je to s vámi dneska? Prosím, soudruhu profesore, je zde cizí žák? Cože? Už jsi tu dlouho? Co říkáš? Už jsi tu dlouho? Ano, prosím. Tak ukáž, co máš. Kdo tě s tím poslal? Soudruh ředitel. A řekl ti výslovně, že mi to máš dát? Máte to napsat na tabuli. Pište si. Tak to bylo zase pár veselých příhod z natáčení. Mohli byste nám vyprávět nějakou veselou příhodu z natáčení? Ne, žádné další veselé příhody už nemáme, viď? Ano. Ačkoliv... Nemáme. Tak ne. Petr Nárožný byl v dnešních veselých příhodách z natáčení na tapetě jako první, tak se ho také jako prvního ptám. Petře, co jste tomu říkal? No, co jsem tomu říkal, podívejte se, tenhle ten pořad, to je snůška pomluv. Já si myslím, že naše divačky, naše ženy mají přirozený nárok na trochu toho erotického vzrušení v přiměřené míře, pokud to jaksi kladně stimuluje manželství a pomáhá to zvyšovat produktivitu práce na závodech. Pravda je, že ovšem bych ho nemusel přinášet jenom já neustále. I když vysvětlení je tady poměrně jednoduché, je nás málo takových herců a patří mezi ně, kteří ho jaksi přinášet našim ženám mohou, to erotické vzrušení. No a pak je tady takový ten problém toho špulení úst, řekli bychom špulení pusy lidově. To je toto. Víte, to, co je, teď budu trochu odborně hovořit, to, co je pro vrhače biceps a triceps, to, co je pro běžce lýtkový sval a kvalitně stavěná tibie, to je pro herce, to jsou pro herce ústa. To je náš výrobní nástroj a já tím vlastně nic zlého nemyslím, když dělám toto. Vlastně je to pro mě rozcvička, trochu trénuji. No a pokud jde globálně, pokud abych to uzavřel o další osud tohoto pořadu, protože Jiří Hálek měl také problémy s tímhletím pořadem, jednala naše odborová organizace velkých herců s Jiřím Hálkem a s odborovou organizací malých herců. Prakticky jsme se dohodli, liší se to už jenom v detailu. Oni navrhují tento pořad zakázat, my jsme daleko tolerantnější, snažíme se být, a proto jsme navrhli tento pořad pouze nepovolit. No tak to budou mít autoři scénáře jistě radost. Děkuji. A co říkáte vy, paní Janžurová? No, já na rozdíl tady od Petra musím přiznat, že to je pravda. Tak, jak to bylo řečeno. Jenomže to u nás doma mělo ještě malou dohru. Když můj muž ten film Marečku, podejte mi pero, viděl, tak mě skutečně nepoznal. On totiž chodí do kina pozdě, takže ani titulky neviděl. No, ale když přišel domů, tak povídá, tak jsem viděl ten film, co si v něm měla hrát. A tu roli, kterou si měla hrát, dostala taková bréca, že nechápu, kde takový nemohli vyhrabali. No a já říkám, a co herecky? A on říká, taky děsný. Než by měli hrát takovýhle čůzy, tak to radši ty komedie zase hrají. Děkuji. A teď tu někde musí být národní umělec František Filipovský. Chlapečku, prosím tě, neviděl jsi tady... Jo, já jsem vás nepoznal, to jste vy, pane Filipovský. Já jsem se vás jenom chtěl zeptat, máte k tomu pořadu nějakou připomínku? No, vlastně nemám.
Víte, já mám drby rád a já jsem také skutečně potom studentovi po té roli strašlivě toužil, víte. Až mě udělali velikou radost režisérky Plívová, Šimková, které mě obsali do svého nového filmu, který se jmenuje Fakan. Ano. A tam hraju takového rozverného uličníka v internátu, v učňovském internátu, s kterým ta puberta jenom mává, rozumíte. Tak na tu roli se strašně těším. Já jsem nikdy veřejně netvrdil, že bych byl vnukem velikého básníka Vítězslava Hálka. Na to je mi dědečkova památka příliš drahá. Ale něco jsem postrádal v tom vyprávění o filmu Marečku, podejte mi pero. Víte, ta moje promluva k rodinným příslušníkům žáků večerní školy byla původně o něco delší. Ale na Barrandově se tenkrát asi báli, že postava v tak důležité funkci, jako je ředitel školy, byla směšná. Takže tu moji řeč ve střížně zkrátili. No, ale já tu svoji řeč ještě do dneška umím, takže jestli chcete, že bych to tam dodatečně vpravil. Vážení přátelé, já jako ředitel školy bych chtěl vyjádřit naše uspokojení z toho, že jste se tu sešli v tak hojném počtu. Věřte, nečekali jsme to. I když jsme předpokládali, když jsme tuto akci připravovali, že nezůstane bez odezvy. Víte, spolupráce rodiny a školy je velice důležitá. Nejde samozřejmě jen o ty základní výchovné momenty, o formování osobnosti, že? Ale jde i o takové zdánlivě nevýznamné, ale přesto podstatné maličkosti. Podívejte, oni nám často chodí do školy špinaví. Já jsem instruoval soudruha školníka, aby takové ty vyhlášené špindíry, promiňte, že to tak řeknu, chytil pěkně za ucho a vrátil je domů. Tak samozřejmě týká se to zvláště mladších žáků. V případě žáků naší večerní školy k tomu dochází málokdy. Ti nám chodí, a to bych chtěl pochválit, pěkně upravení. Ale přesto, víte, když přijdou z té továrny domů, připravte jim tu teplou vodu, to mýdlo, ten lučník, ať má každý svůj. Víte, to jsou takové ty návyky, které si potom člověk sebou nese celý život. Ono není lehké, nemyslete si, v dospělém věku vzít do ruky zase tu školní brašnu. Jo, a k těm školním brašnám taky. Prosím vás, podívejte se jim občas dovnitř, jestli snědli tu svačinu. Já jsem se onehdy do jedné takové brašny podíval, no to byste nevěřili. Ta zhnilá jablka, ty plesnivé krajíce se salámem. Dbejte na to, ať to ty děti snědí. No, tak to by bylo, myslím, tak na úvod. Jo, to bych málem zapomněl. To lezení po stromech. Podívejte se. Ty stromy, co nám tady pod okny stojí, to jsou všechno ovocné stromy. A teď, když oni se na nich houpají, oni ti nic zlého nemyslí, ale polámou to. A je to věčná škoda. Tak to by, myslím tak na úvod. A už tady máme soudruha třídního, takže on už si to teď bude řídit sám a poví vám takové ty konkrétnější věci. Prosím.